Před 10. hodinou dopoledne toho dne za volantem svého luxusního Porsche Cayenne nedaleko křižovatky v pražské Vyskočilově ulici Janoušek nešťastnou náhodou narazil do automobilu Volvo. Na tom by ještě nebylo nic zvláštního, podobných nehod se v pražských ulicích stane denně nespočet. Co však následovalo poté, už se zcela vymykalo standardům běžné dopravní nehody. Namísto toho, aby Janoušek zůstal na místě a případně poskytl pomoc, což je standardní postup v podobných situacích, Janoušek se rozhodl od nehody ujet. Nicméně jeho úprk z místa nehody úplně nevyšel. Na nedaleké křižovatce zastavil na červenou a právě tam jej dohnala řidička vietnamské národnosti z poškozeného Volva, která se mu snažila zabránit v dalším útěku. Žena se snažila přimět Janouška k vystoupení z auta opakovaným plácáním a boucháním oběma rukama do kapoty vozu a taky výkřiky, přičemž Janoušek na toto její jednání reagoval tak, že jakmile padla na semaforu zelená, prostě se rozjel a chtěl z místa ujet. Žena v tu chvíli byla v úrovni pravého předního světlometru a díky akceleraci vozidla, které během chvilky nabralo rychlost 34 km za hodinu, byla cizinka po následném nárazu Janouškova Porsche odmrštěna do vzdálenosti 13 až 14 metrů. Janoušek ženě způsobil otřes mozku, zlomená žebra a zlomený bérec, což ji podle lékařů ohrožovalo na životě a zachránili pouze včasný zásah záchranky a převoz do nemocnice. Žena následně strávila přibližně měsíc a půl v nemocnici, z toho část na jednotce intenzivní péče. Janoušek se pokusil z místa ujet a zmizel ve spletitých uličkách mezi Budějovickou a Pankrácem. Nakonec ho policisté dopadli v Pujmanové ulici. Prý se jim snažil utéct, ale policisté ho dohnali a znemožnili mu další útěk. Následně u něj byla provedena orientační dechová zkouška na přítomnost alkoholu, kdy mu bylo naměřeno více než 2,2 promile alkoholu v dechu, a to už je slušný stupeň opilosti.